pro nás taková těžká pilulka díky tomu závěru. My jsme chtěli v první třetině otupit tlak a nástup domácích, což si myslím, že se nám povedlo. Tu třetinu jsme odehráli na 1-0, ale byli jsme až moc takový jako zatažený, bojácný. Od druhé třetiny jsme se dostávali dobře do forčeku, do tlaku. Byl tam klíčový moment a neproměněná šance Davida Bartoše, jsme se nedostali na 1-1. Nicméně v té druhé třetině si dovolím tvrdit, že jsme domácí zatlačili. Bohužel jsme nebyli efektivní v zakončení v koncovce. A ten zápas potom definitivně zlomila ta branka na 3-0, kdy my jsme si nepomohli těma přesilovkama ve správný okamžik, ve správnou chvíli a domácí naopak ano. Takže po zásluze blahopřeju domácím. Z naší strany velká nespokojenost s tou třetí třetinou, s tou takovou, řekl bych, 8-10 minutovkou po gólu na 3-0, prostě neomluvitelný zkrát kolaps, přestali jsme hrát. Na druhou stranu jsme ten zápas skorigovali, ukázali jsme aspoň čpetku charakteru, kdy jsme to zvrátili jakoby aspoň opticky na 6-2. Nicméně si myslím, že ten výsledek nějakým způsobem neodpovídá tomu úsilí, který jsme tomu dali. Na druhou stranu prostě Vsetíne tak kvalitní mužstvo a celkově ta šance liga je tak kvalitní, že vás prostě za 5-10 minutový výpadek potrestá, my tohle to nemůžeme opakovat, takže chtěli bychom poděkovat našim fanouškům, který tady přijeli a mrzí nás, že jsme v té třetí třetině předvedli v té pasáži takový přístup, jaký jsme předvedli. Nicméně jdeme dál a připravujeme se na sobotní utkání doma se Zlínem. Tak ten začátek byl klasicky náročný. Prvý zápas, ty chalani jsou tak pod takým nejakým tlakom a stres a jak všetko to z tej prípravy pretvoriť do toho majstráku, je to zase niečo iné a ono to aj tak vypadalo, že bola tam spústa takých nepresností, takých naivných vecí a ako nebolo to úplne najhoršie, ale predstavovali sme si to o niečo lepšie a napriek tomu do druhej tretiny sme nastupovali s tým, že to všetko zlepšíme, že budeme hrať na našej strane a že spravíme na supera trošku tlak, ale opak bol pravdou. Prvé tri striedania mali oni asi dvakrát do breaku šli a mali tam ozaj tutové vyložené šance, ktoré buď chytili Žukov, alebo tam oni nepremenili. Ten zápas sa pre nás tú druhú tretinu vôbec nevyvíjal dobre. A tak potom v tej druhej polovičke už trošku nejaký náznak tam niečoho bol, tak sa to zlepšilo a sme to zlomili a tú tretiu tretinu sme sa presadili strelecky aj z takých situácií, z ktorých sa góly nedávajú a to nám pomohlo a potom tí chalani sa tak uvoľnili a už to tam potom padalo samo. No, škoda toho záveru, ten výsledok mohol byť krajší, ale zase na druhú stranu je to také nejaké varovanie, že ten zápas nebol až taký, jak ten výsledok sa javí. Lebo ten zápas bol ozaj vyrovnaný a nebyť toho, že náš Žukov podržal v niektorých ťažkých momentoch, tak sme to mohli mať ešte oveľa horšie. Ale hovorím, výborné prvé body a ten začiatok je pre každého ťažký. Treba ísť krok po kroku ďalej.